stream je online. Vítám tady všechny u dalšího přáteláku. Ahojte. Uvidíme, snad se bude líbit. Hráči už jsou připravení v lobby. Pro informaci teda budeme hrát nějaký friendly clan war. Bude to pravděpodobně BO 7 zatím, když se nám to bude líbit a když to časově vyjde, tak to třeba protáhneme, nebo dáme na konci nějaký 2v2 meče. Uvidíme. A první mapa je neutrálně vybratá jako Frost. Pak už budeme klasicky prohrávající tým si vybere mapu a hráče. A bude to většinou, co tak koukám, Platinum Diamant Liga. Takže uvidíme. Začneme Zerg versus Teran. Výborný matchup. No já se těším. Ten Traktor má dobré zavěcečko, já si myslím. Doufám. A ten Teran má asi zase nemá moc dobré té vězetko 47%, ne? Vidíme, no. Tak a jdeme na to. Přepneme si tady stream. Zapneme všechny udělátka a tak dál a tak dál. A už nám to tady stahuje gonky. Gonky mu to bude stahovat. Ne, dobrý. Ne, jako rychlo. Jo, celkem dobře. Je to Frost, to mohli bychom vidět nějakou pěknou makrohru. Zrovna na ZVT je to docela pěkná mapa. Takže snad to bude vypadat dobře. Mňam, mňam. Aha, tak zase tak dobře to nevypadá s tím loadingem. Ale chvíli to vypadalo nadějně. Aha, dobré. Dobrý, to je. Už se do toho dostáváme. Jo, dobrý, jsme tu. Tak, já začnu s představováním. Hráče máme na cross pozicích, což je super, takže vpravo dole, v růžových trenkách, hráč a zástupce klanu Bašťounci, je to růžovoučký Teran Dread. A v Lamhornem rohu máme Gonkyho, hrá za Guildhall, SC2 a to zelený Zek. Jo, po nějaký delší pauze se nám vrátil na StarCraft, takže uvidíme, jak mu to půjde. Hlavně uvidíme, jak mu to půjde za toho Zerga. Přece jenom ono ve StarCraftu, když se nějaký čas nehraje, tak je to hned vidět. Takže teď se uvidí. Hin se ukáže. Na druhou stranu býval v Diamantu, no, takže nějaký ten skill tam určitě zůstal. Hráči jsou na cross pozicích, což teda znamená, že by to mohlo být nějaký pěkný makro. A mohli bychom klidně vidět nějaký Banelink exploze, nějaký mutalisky a všechny takovýhle věci krásný. To by se mi moc líbilo. Ten posílá SCVčko na normální scout, takže ho najde jako druhého. Jo. A teda jako na druhé pozici. Žádný rush zatím, nic. No, dokonce je to divný, ale má tam Teran jenom ide CC first? Jo, přesně tak, tohle je CC first. Takže to bude opravdu makro oriented. Ale to je heavy makro, a ještě na low ground dát CCčko a nie dovolu. Jo. A tak na cross pozici na Frostu si to myslím může dovolit celkem v klidku. Tak to určitě. A tak on nevěděl samozřejmě, že je na cross pozici. No i kdyby ale ne, tak ale hrajeme to do karier, no. Je to Frost, že jo? A málo který Zerg na Frostu ti sixpoolne a zkouší naslepo dávat sixpool na mapě pro 4, že jo? Jako dá se to, bylo dokonce doby, kdy se to hodně hrálo na Virvindu, na té čtyřkový mapě. Tam s tím Jadongu vždycky jednou za čas dokázal překvapit jakýhokoliv profíka. Ale furt je to prostě, že čtyřková ale mapa. Ale ono stačí, když jdeš 15 půl a spravíš 4 ringy, když jich pošleš do útoku, tak ten Teran prostě nežem vnímat.
Tak já jsem si jistý, že pokud bude hrát safe, tak za chvíli tam uvidíme bunkr, uvidíme další dva raxy a v tu chvíli by měl být více než safe. Tak to je jasné, ale... A 15 kovej punkr, ale to je trik, extractor trik, no. A bol, first hatch to bylo, takže... Ne jo. Obi dva jdu za ekonomický hard na to. Teď jde jenom o to, co uviděl Gonky a jestli půjde nějak rychle třeba třetí, no. Protože dvě ještě není tak moc, má tam půl. A tak on je teda greedy. No a tak to, to je v pořádku, že jo, to je celá v klídku. Dread mu to tady pěkně blokuje. A to je dobrý, jo, že tohle to dělá. To tam, teraz je na tom Dread velmi dobré, protože když uvidí, že tam Gonky naozaj dá tu base, tak může si dovolit jít například tu Turax Blue Flame Heliony, protože nemusí, prostě... nemusí vůbec dělat ty tři, nemusí dělat ani bunkr, ví, že prostě v dohledné době ho nic nečeká. Gonky nemá ani gasy, takže ani speed na lingy nebude v nějaký rychlý době. Naopak Gonky se bude soustředit na makro, budou gary ty queeny. Ano, ten ten asi teraz prostě může zvolit. Pojdem nějaký double factory s Helionmi a pojdem do něho. Už Můžem jít další CCčko. Už si vybral, je to faktorka. A je to faktorka s jedním Araxama, no, takže... Game paused. Máme tu pauzu. No to je za to klasické. Já si tam asi tak to moje reaktor, ty jo, musíš to třeba prvěstně. Já tady povídám... já tady povídám ty o všem možným. A přitom ty dva Araxy se... to... nehraju takhle. Mám spocený ruce. Konečně někde jak je. Tak, rozjíždíme dál. A to má 70 APM. Ale asi tam máte teplo v Čechách, čo? Ty člověče, dneska je docela pěkně, no. Jsem byl ráno ještě i na kole, takže nádhera. Gonky obsadil Xel'Nagu a blíží se se Zerlingami směrem k Terranovi, něco zjistit, nějaké ty informace. Prvý Overlord na městě, druhý se blíží k třetí, takže Gonky má map control, má vision. A jo, a ty Zergové tady neudělají tolik, ty no, dva mariňáci dole. A teraz když bych šel na kliv a viděl tu faktorku, že už se začne žádat. Pěkně, jedna střevečka dole. Ale na ten klip by mohl jít fakt z toho kuknout, co tam je. Druhý je SCVčko dobrý dole. Mohl no, mohl by aspoň trošku zkusit jakoby tu vision, protože neví, co ho čeká a neví, že tady za chvíli budou ty helioni. Ale tak nějak by to asi mělo čekávat za chvíli. Mhm. To ono ty helioni očekává, ale... Bude třetí SCVčko, nice. Ale viděl by to CCčko, víš? Takže... Ten... Prostě furt jeden rax, jedna faktorka. Jasně no. No dobrý informu. Tady pak bude Steam. Jo, už vím, co mi na tom přijde divný, že jsem neviděl vlastně ty Reapery, no on jak jel CC first, tak prostě jsem neviděl Reapery a jsem z toho takový vykolený trošku. A Gonky dává lér na naturálce, jo. A Double Evil Chamber, druhý gas, takže klasicky už bude do upgradeu, dává jednu spajnu. Ale ta třetí, tam se ani ne jak se to povie? Nesaturuje. Tam ani neodváží saturovat. A nevím, proč teď stavuje tu pínu. To je nějaký no, tak... klik. On nemá speed ningy, takže ty heliony by ho zabili. Tam je sama. Hmm. Toto je to, že to je úplně zbytočné chodit proti Terranovi rychlou tretiu, lebo prostě sa kvíduje, droguje a ten Zerg je furt na nulo s minerálmi. Alebo teda mal by byť. Tak uvidíme no, jako helioni jsou tady zatím zaparkovaní, jsou jenom čtyři a nemají žádnou podporu, takže teoreticky jakmile tíkne speeda, jakože speeda se zatím ještě ani nedělá, to je takový... No to byl hard gas, za už má Gonky už má 1100 minerálů, takže toto je prostě velká chyba. To začíná být hodně, hodně náročný no. Tady je jedna kvínka opět pod útokem helionů. A ta ale už dává speed. Jo, speed se zadává, ale tahle ta kvína to asi nezvládne. No, prší se. Jo, no, ale ještě ne. Já tam by neměl chodit mimo ten creep. No, aspoň nezahřil, ale tak se tomu to nevyplatilo. A s tím pak se blíží, s
schválně, jestli pak bude nějaký push. No, ale o tenhle tu vidíme těž menší misklik. A to je velmi zajímavý rally point, no, to napravilo. Chtěl jsi si všechno ty rally point, kolko na centru? Něco jsem tam zahlíd, že tam lítali nějak ty STVčka divně. No, ale případě... command center tam mal, veš, taky rally point, že z minerálu směrem na klif. Taky divný rally point. V každém případě helioni jsou po smrti, takže ty nějak moc extra neudělali, což je docela škoda. Od Gonkyho rozhodně trošku škoda, že se vydával za těma helionama hrozně daleko mimo creep. A celkově teď vůbec moc nekreepuje, no, takže... Ale přidává Bending Nest, Hatchery, Macro Hatchery. A druhý lair pro jistotu. No. Tak víš co. Buďme safe. Kdyby náhodou jeden umřel, mám ty ve čtvrtá hečka, jo, tak to je. No však pridá nám to 500 HPček, ty hačírky, takže... Proč ne, no, druhý lér. Ano, ale teda už vychádza z armádu pár majňákov, Maraude, dvě míry, ještě dvě. A tohle bude docela zajímavý push, ale Gonky tady nemá zrovna moc jednotek, když se na to koukneš, Gonky má 20 zrgů, 20 lingů a 5 queen, ty queeny jsou dobrý, ale... V každém případě to by musel fightovat s nimi. Měl by to vidět ten Overlord, který tam byl, tak si toho snad všimnu. Kouknem, co má v produkci a nevydává, furt dronuje, což je špatný. On teď vůbec neví, že se na něj něco chystá. Dělá Spyro. Dělá Bonnetsky. Teda na tretiu a má 8 Raxel bude mať. Já postavám další dva. Takže teda to rozjíždí to makro velký. Jo, tady hlavně ten push bude trošku zlej, já myslím si, že ta čtvrtá nemá moc šancí na přežití, protože, a ještě to odnese tady Queen, ne? Určitě. No, možno to odnese všechno. No jasné, toto je... Gonky je too much greedy, jak se hovorí. Jo. Tak toto je prostě too much greedy. A teď hlavně už je trošku pozdě, co je, ve výrobě je 50 lingů, no, tak jako dobře. To asi ale ta třetí, ta tretia možná nakonec spadne, jak si hovoril. Ta čtvrtá. Teda čtvrtá. Pardon. 50 lingů, no tak to, ty, to nestihne ani zabít tu hač. No. Ne, on to bude muset naložit. Ale míny, pozor tě míny. Jaj. Tam 19 killů na jedný. Tretina zerglingů rovno zapadla na jeden hit. Jo, a tady se blíží drop. Gonky bude potřebovat určitě nějak ty bendlingy, no. Protože teď už se dostává od Trana pod tlak a rozhodně bude potřebovat to, ale mutalisty. Ale vyrobil muty. On vyrobil muty. Mám potřebuje si k tým mutám zobrat si zerlingy, už jsem načistil, ale ty muty a ty miny se rečárnou zase, to bude bolet. Asi a mariňáci taky. Až také zle to nebylo. Tohle by možná šlo. Gonky musel vyrobat 2-2, takže když to dovtedy vydrží, tak... Teda je stále na 0-1, ale robí sa mu 1-2, ale tým pádom Gonky má stále výhodu upgradeov. Jo, výhoda tam určite je. Teda posielať ďalšiu armádu po mape. Rozhodne to chce ty banelingy, pretože ty tam teď hrozne chyběli. Ale, a to je zerlingy krásne sú rám, pekne. A ešte by to tam chcelo tie muty zobrať a ponešiť tam tie medivaky. Bacha na ten ale... drop vpravo nahoře, no, ten bude hodně nebezpečný. Tam si myslím, že teď Gonky ztratí je docela dost z těch dron. Sice posílá armádu nahoru, ale... Ale míny, tam jsi už vypravený míny. To jsou skoze. A není tam žádný overseer, aby tohle to viděl, no. Medivaky si zachrání a odchází od toho, takže ty míny tam ani nedoničí. Ale Gonky zatím zničil s mutami, alebo... Denial na chvilku tu ťažbu, tej tretej. Já myslím, že má šanc, ne, nemá, už tam přilítávají ty mariňáci, takže z toho nic dál nebude. Hlavně by si měl dávat pozor, aby zbytečně ty muty nestrásal, protože ještě bude potřebovat. Ale Gonky se připravuje na obrovský útok. A Teran, musíme, my jsme zabudli na tu nejdůležitější věc, Teran stále nemá shield. To jsme zabudli povedať. Vlastně tam jsou 45 HPčkový mariňáci a to je toto. To je velký fail a stále se mu neupgrade. Bailingové a ty exploze jsou pěkný. Tady ty mariňáci chodí tak nějak trošku nekontrolovaně bych řekl. Některé ty exploze jsou opravdu krásný a teď už ta vlna těch zedlingů se tady říčí do té mineral line a tohle to bude hodně bolet. Proti já to tam. A to CC to nedá.
To se ani nezvedlo, takže CC je dole. Tím pádem má... Marina z levé strany, Marina z pravé strany přichází. Ale já si myslím, že to stále není dost. Vidíme tam nějaký split, ale on může splitovat kolko chce, ale prostě ty Mariňáci nemají shield, to je... To tam úplně... Tam je, tam chybí prostě ty HPčka, no. Navíc tady... Tady bude tak, že se ztratí ty medivaky a to bude největší škoda. No ale když si teda zmizeme, že bychom si představili, že ten teda mi tam od začátku při těch útokoch ten shield mal, tak ta celá hra by vypadala úplně, ale úplně jinak. Souhlasím. Protože ta čtvrta by možno padla, protože by prežila více těch mariňáků a je prostě všechno. Jo, jako ten combat shield, že tam chybí, to je určitě, určitě velká chyba. Zvlášť v tomhle tom matchupu je to prostě neodpustitelný. Ale ta Marina se mu stále pumpuje a možno ještě kdyby se stěl s ním mají nějaký tu jednu, ale... Ne, to tady se ještě půlnou seváci. Ale ty mutaliskové už to tady krásně čistí. Alebo konkrétně jsou i třetí stále nežaží kvůli tým mínám. Jo, ale tak to už teď tolik ani nepotřebuje, on už teď... Ale... A Gonky vyhrává první. Takže 1-0 pre Guildhall. Tak, a nám startuje další hra. Jsme tu všichni? Přesně tak. Měli bychom bejt, ale tentokrát to bude opět ZVT. A bude to Gonky versus Yuri. Takže Gonky nám zařídil první bodík. Uvidíme, jak bude v dalším ZVT. Proti Yurimu. Tentokrát teda na mapě Overgrowth. Asi zase chvilku naloadujem. No, tak tuto určitě nebude moc být taky greedy, Gonky. Yeah. Na této mapě. Tady už je to přeci jenom kratší vzdálenost a tady bude hodně důležitý i rozmístění Overlordů a takovýchhle věcí. Tady třeba se mi líbí, je krásné místo, jak jsou tady všude ty zelený trávníky a ty stromy. Tam prostě si hodíš Overlorda a celou dobu ho nesnipneš jinak než s Vikingem. Ano. Tak, jsme ve hře, zapneme všechno. Takže já to vezmu zase z pravého horního rohu. V červených trenkách, zástupce klanu Bašťounků s krásným hambáčem tady a je to Yuri. Já se dostávám, jak tady koukám na to logo, tak dostávám hlad. A v levém rohu máme Gonkyho, který už jednou vyhrál, zelený zerk. Jep, takže uvidíme, no, doufám, že teď tady si nebude Gonky brát nějak přehnaně rychle tu třetí, protože to by bylo docela škoda. A asi by to nebylo úplně dobré. V každém případě od Yuriho tady neočekávám nic jiného než Reaper Opening. Protože tady to CC asi first nebude. A rozhodně ne na Low Groundu. No, já jsem zvedavý, ako dlho půjde tento Clan War v takých tých makrohrách. Jo, nebo... jako kdo bude první, který to rozsekne, jo? Ano. Ten, kdo to začne. No, to uvidíme, no. V každém případě pro tvoji informaci s kontrolujem APM, Gonky se drží na průměru 300. Vidím. No, to je mi jasný, že ty to vidíš. Na co bys si taky jinýho koukal, že? Já mám zapatý vždycky na APMku a... Jo, jo. Supply. A Yuri se drží tak kolem kila. Takže, co se týče spamování na prázdno, tak Gonky vyhrává. Určitě Gonky spamuje, protože aj v minulé hre tam mal tiež 250 APM a floatovalo 1100 minerál na začátku hry, takže to... Tady mám jednu Drone Scout. Jaká je zákeřné a agresivní. První krev bude tady zabitý SCVák. Ano či ne? Vypadá to, že ne. Vypadá to, že... 10 HP? Je to z 10 HP, ale asi to přežije. A bude to Reaper. Už, ano, už na cestě. Yep. Klasicky, Reaper. Já jsem zvedal, čo s tým Gonky s tou dronou spraví, či s ním utečí, alebo či dá extraktor, alebo čo? Počítám, že normálně s ní zdrhne, co by tady s ní dělal. Ono teoreticky, keď ho nechá v maine, Reaper mu začne hitovat, potom může dát extraktor a ten Reaper nepůjde na něho, vieš, do jeho base. No, to sice jo, čiže tak si zase. Čas.
aj to chceli spraviť, ale Juri tam chcel dať gaz a druhý veľmi rýchly gaz od Terana. Docela jo, no. Docela to vypadá, že to je hodne rýchly gaz. Je takhle, a... tak to bolo jenom. Tak on to spravil veľmi inteligentne, ona nechcela, aby to, tam to bolo pekný, no. On proste vlastne jenom zastavil, aby ta drona to nemohla oblokovať. To je pekný. Ale aj tak s tým dronom si myslím, že získal trocha času. To se mi líbí, no. Bonky už jinak rozjíždí svůj spawning pool, má i extraktor, dokonce druhý extraktor poměrně rychle. Jo, to je jenom extraktor, trik už jsem myslel. Takže tady bude i speedat celkem rychlejší. No a teď otázka, co tady ten Reaper, jaký budou škody. Dva lingové jsou tu. Toto je menší failing. Sviečka se tam zabudla. No, to je to zachránění s těma 10 HPčkama. No. Tady je nepříjemný pro každého teda na to, že prakticky tady není kudy skákat s tím Reaperem. Tady si to Gonky celkem pěkně hlídá, tu plochu nahoře. Ale je fakt, že i tak bych asi tam viděl radši ještě nějaký dva lingy, aby byly, nevím. No, teraz když tam už mě ten Creep a Queenie už neprejde. A mne se páčí od toho Jurio, že vyrobil len jedného Reapera, nešlo mu to spravit škody, na map control, na vision a... Jo, jo. Ono tady asi na té mapě obecně jo, je těžký s tím Reaperem hrát, proto jak je ta mapa stavěná, protože tady len můžete jenom přes tu jednoduchou rampu a de facto tady se dá krásně prostě udělat dostatečná defenze na to, aby tam nic neprošlo. O, ale pozor, Yuri jde na velmi rychlou Banshee. Toto je ještě oveľa rychlejší jako obyčajný build na Banshee. Protože on vyrobil len jedného Reapera, a ještě nemá ani vyrobených Helionov a už sám dostával Starport. Jo, jo, switch na pechlo. A bude tam i cloak, nebo to bude bez cloaku? Určitě, i s cloakem. Má u nás takový gaz. Takže s cloakem, to by mohlo být zajímavý. Takhle, Benchy sama o sobě asi toho moc neudělá proti Queenkám. Ale když tam bude ten cloak... A určitě vyrobí aj druhý, keďže investuje do cloaku, tak spraví aj druhý. No, rozhodně. Že buď si počká na dvě, alebo půjde hned prostě s prvou. Tak ono to timingově bude vycházet tak, že cloak se dodělá až někdy kolem TV. Druhý banší bude, až budou dvě hotový, no. A proto je tam... Ale Gonky aj tak jde rychle třečil. To jo, no, to je trošku greedy, no, teď. A zvlášť, když neviděl ještě ten scout, když se koukneš na Gonkyho vision, tak on prakticky neví, co ho čeká v té bázi. Takže to bylo hodně, hodně greedy. No a Helioni s Reaperom už na cestě jsou, takže to ani nemá jak bude. Gonky má jenom dva zerglingy, jo, takže teď si vem dva zerglingové a čtyři kvinky proti Helionům a proti kvinkám. A ještě je to Reaper a menší, on to spojí dokopy a povede tak. A znova dělá to. Tady se mi páči od toho Gonkyho, že konečně začal dávat creep od začátku a bylo viac, jak v minulé hře. Čiže dále je troška neskôr tu háčerku, ale aj tak je to sporku. Teď jsem mu dodělala sporku, no, to je dobrý. To je důležité, to je hodně tam důležitý. Se stále dá nájsť nějaké to město, nějaký ten dronček. Dá, ale jako mělo by to být už víc pokrytý. Tak, kvínka se to postará. Co? Dobrý? Padne, nepadne? Padne. Jeden dron, druhý dron a menší utekla s 5 HPčkami. Jop. No. Druhá Banshee už je vyrobená. A dve faktor? No tak toto som nečakal, ako... Bude mech? Že sa pôjde mech. Tak to bude asi dlouhá hra, teda. Jestli ale tohle bude mech? Na tejto mape ako fakt sa hráva mech, lebo že vraj to túto silné. Ale... Neviem si to predstaviť v podaní tých lowlých hráčov. Lebo fakt neviem, ako to proste... Ako to oni dokážu hrať. Dera nám laguje. OMG. No. O, Dera out. Ale Gonky robí 1-1 na Lingy, takže Gonky ani neví o tom, že sa ide mech. Že ide ten terén mech. Tady už a teraz si kvinky stráty. Odišli z volu a právě vtedy tam to vezme ty helioni. Aj, a tohle bude bolet a teď ještě je tam natakoval. Krásný surám s těmi dronmi. Jej, ale ty to pálí, to pálí, to pálí.
Ale aj tak proste, to mohli byť väčšie škody, ako... To No, s tými dronami zahral ja celkom neviem, pekne. no... 22 dron... To neviem, jestli mohlo byť ešte horší. Ver mi, že nie, ešte pozri sa, koľko ich tam zostalo. To mohlo byť všetko spálené. Keby samozrejme s tými dronami tam len zostal, alebo ich len stiahol cez vláčik. On s nimi namiesto toho išiel bojovať a... 22 dron pro Juriho. To je víc než fajn. To určite. A Gonky teraz dáva nejaký counter push za zerlingami. A to neudelá tolik. Nedokážu udelať surround, ktorý by potreboval. No, ale iba 4 helióny, takže... Ale už je tam Hellbart. Hellbart celkom postav. A Baneling je priamo v Hellbart, tak to sa mi to tam nepodarí. Ne. No, to určite ne. Tohle opravdu ne, Gonky. No, i když, no, co? Ne, jeden Baneling asi sa... Bup! No, jedno ze stříčka, no. Jedno ze stříčka, to ne, to není dobrý. Thor. A on ešte furt neví, že jde proti Mac. Ty brňo, ďalšie dve faktorky a vidíme, že Yuri vie teda pridávať makro slušne. Namiesto Gonkyho, ktorý už má zasa 1500 minerálov. Hlavně Gonky mu budou fakt chybět ty drony, no a netěží ani gaz, neví, ještě do teďka si myslím, že furt neví, že jede proti mechu. A když, no. To je neviditelné, co robí Gonky. Ale jo. Ako creep už dává celkom pekne, ale toto. On fakt ještě nemá dodronované ani gasy nič, ale on už dává čtvrtou bázu, to je... Plus makroáčevi, to je fakt jako... To je taký šialený... Expander, toto. No, strašne šialené dáva tie XP rýchlo. Teď tady konečne umřelo to SVčko s těma 10 HPčkama. No jo, ale ty, co teď? No, tak určite sa vrneme do Maka, pretože... Neviem, Yuri zatiaľ s tým do útoku nemôže ísť, ešte to má málo. Což o tom v makru už sme, ako tady Gonky skúši nejakej menší harast, ale... Otázka zní, co s tým mechem? Jako Thorové... To bude docela silná pakárna. A už sa k tomu pridávajú tanky, on spraví pár tankov a myslím si, že potom pôjde do útoku. To nejspíš... A záleží aj od hráča, či chce hrať pasívny mech, alebo či chce hrať agresívny, ale zatiaľ to vypadá na ten agresívny, pretože nedáva nejaké turety, planetári, alebo milión komandcentov, proste dáva veľa faktúriek a dáva veľa Thorov na miesto tankov, takže áno, už sa chystá dopredu. No to asi máš pravdu. Gonky má určite výhodu toho creepu, že tam môže dať nejaký dobrý surround, ale on nemá jednotu, že on má toho málo. Hlavne teď už sa Yuri pouští a dopředu začne čistiť ten creep a má tady už poměrně slušnou pozici. No. Když se koukneme na ty jednotky od Gonkyho, tak má 15 banningů, nějaký lingy. Možná, když by to chytlo, tak je zasížováno. No teraz by malo zatočiť rýchlo, nie sa dá. Jo, tak to bude. Tie všetky hry Ne. Dobre, nestačilo to. Tomu zničí s nejmami. Nelíbí sa mu, a Queenky zasa pekne popisujú ten Nair. Ešte tam Helvaty zasa na opravu Thorov, to je pekné, ale to nedá. Gonky to ešte udefol, ale Gonky mu chýba Overseer na tom Cloak Banshee. Jo, Cloak Banshee sa 17 kill, lama. Oh, tady ještě umřou ty tanky. Neumřou, co dělá? A, umřel. Dobrý. To jsou docela velký ztráty pro Yuriho zase na druhou stranu, no. To určitě, jo. Tohle se určitě nemělo stát. Já si myslím, že mali bychom čoskoro vidět od Yuriho změnu plánu a uvidíme od něho pasivní hru, určitě. A pretože je... teraz už vie, že nemôže spraviť deathball. Gunky jede mutalisky, což zase taky mi trošku nejak jako nenahrává, i když teď už se nevyrábejí Thorové, tak no, jeden Thor ve výrobě. Nevím, jestli mutalisky je zrovna ta správná odpověď, pro boha na boha. Je, ale vyrobiť ich v rozumnom počte. Ja neviem, nejak 15 naraz, spraviť s tým zničiť jednu ťažbu alebo čo, nejaký haras mainne na budovách a proste koniec. Nekomiť to dačo tomu. Je fakt, že Yuri tady nemá tak moc těch turetek, jak bývá u mech hráčů zvykem, no. Prostě většina těch mechařů si to tam zaturtuluje, že je to opravdu vždycky nemožné.
A teď umřela ta banší, která měla 18 kilů, to je škoda. A padne možná i druhá, keď si neaktivuje klouk. Zdá se, že neaktivuje. A je tam? No, ale pozrime sa, Gonky tam má tu base už dosť dlho a stále žiadny dron. No, nicméně Jiri tady vyrábí tory po třech a přidává ty turetky, o kterých jsem mluvil. Takže na tohle z ty mutalisky bude docela připraven. Teď tady velký, velký rambaj. A tady, to, tady a... budou velký ztráty na SCVK. No, opravdu tak, velký. Tak tady všechno. 20 na SCVK. Ale turety dole, nějaký suplička. A dobrý je, že Gonky si neodvouchnou ty své banelingy ještě pořád, no, takže 25 SCVáku mrtvej. Uvidíme, a teraz by mali s tými mutami potom po ty orbitálky. Hlavně si nenech zabít, zabít ty muty. A ty blufly je mlný, oni... No, oh, to ne, to ne, to ne. To nie. Bachatorové jsou nebezpeční. A Yuri dává další base, ale znova orbitálka. Hmm. Neviem, či to je zrovna ten najhodnejšie, to najhodnejšie. A teraz mi to príde byť, že Yuri, aký by už bol tak trocha vo holine. Pretože on keď príde o túto armádu, s ktorou točí, tak jednoducho prehrá. Nebude mít hlavně v mainu, už nebude mít z čeho těžit, takže za chvíli dojdou penízky, no. Na druhou stranu pořád je to dost silná kompozice, co si budeme povídat, ty mutové, ty umřou hned, ty torové prostě to si s nima poradí jak nic. A ty tanky se tam taky staví docela pěkně. Koukej, jak jsou tam ty tanky v dobrý pozici. Ale teraz ty bejniky to... Oh my god, tak toto je prostě... A tank... Bejniky to... No, a to nestačí. Tory, ale pekný magic box spravil Gonky. Takže to je oberaj maximálne dvom tam naraz. A Gonky toto vyhrá. Vypadá to. Presne, jak som hovoril... Teď přijde Yuri ešte o ty tanky. No... A Gonky sa vracia po tých dvejší. Ale presne jak som hovoril, teraz to už je GG, no. Teraz jednoducho Gonky má stále 5. base, 4. už má, pardon. No, ještě to chvilku potrvá, jo. Teď minimálně tady Gonky zabije to CCčko, teda měl by zabít, pokud ti to rové nedorazí. Tak Gonky by teda stačilo poslat všechny ty linky, které má na tietory a game over. Mm-hmm. A to je robí. Samozřejmě stále treba poslat posily, ale... Trending v country je Tora, takže... Jo, jo, tohle to je určitě dobrý, ne? Tory padly všetky. Ale ako musíme uznať, že Yuri už toľko armády stratila a furt to stíha do makrové deku. Furt má ti suroviny na nule. Rozhodně no, jako musím říct, že i Gonky se docela snaží a musím říct, že v okamžiku, kdy jsem viděl ty armády, a zvlášť teď už je 3-3 armáda, jo. Tak jsem si říkal, že už prostě musí být mrtvej a furt to nějak dává. Soukém až... Ne, pozor, Yuri má iba 0-3, on má iba damage upgradenutý. Jo, pardon, damage, jo. Ale armor už má v polovici. Na jednotu. Oh, Mirus. The power of Mirus. Ty ho dostanu naspäť do inkamu. No, ako Yuri sa dobre dal dokopy. No, na třetí, tu plnou ťažbu v tretej. Tam by měl teď Gonky zaútočiť, na tenhle tu třetí, protože tam musí být jasný, že tam se něco děje. No ale pozor, lebo Helbaty tam možno zabijú base. A všetky linky, čo tam prišli, no toto bude tesné. Oh, a padla tam base, padla. A toto je dosť veľká výhra pre Juriho. Upgrade jeden za druhým. No rozhodně ještě furt není hra u konce, no. Sice Supply mluví pro Gonkyho, ale zase na druhou stranu Yuri těží na dvou bázích určitě a třetí si saturuje tam masově muly. Rozhodně to není, že by byl Gonky v úžasné pozici, ještě furt to může klidně prohrát. No, já si myslím, že Gonky to bude ukončit, jak se mu dorobí 3-3 a spraví Ultra a dá zaotočit, protože Ultra je skaver, má hotový. A tady jsou sice na ulti silné, ale keď tam príde 80 utier, tak je to jedno. Mm-hmm. Ten creep už vidíš začína veľmi dobre rozširovať. Vidíš tu goldku? Kde si vidíš? Áno, akorát sa to chcú zverieť. To je drzá goldka. Doslova a do písmene drzá. Ale keď si tak zoberieš, tak teraz ten expil do pravej strany a má pravotu armádu, takže... On tam chce dávať CCčko.
Tak teď se Tak to kluci máš budou taky muset to, vidíš. dohodnout, čí to bude. A tohle SCVčko je určitě zklamaný, co tam viděl. No nic no. Ale teraz si musím povedať, že tie mody v podstate teraz toho veľa nerobia. A má ich strašne veľa. Takže on by s nimi kľudne mohli ísť do médií alebo do tej tretej a proste s nimi robiť obrovské škody. Jo, rozhodně teď by neměl zůstávat nějak extra pasivní a měl by furt útočit na ten inkom Juriho, protože v tuhle chvíli ho dožene a jestli se dostane na svoji dvoustovkovou armádu, tak to je podobně jako s Protosem. Na tuhle tu armádu prostě nechceš pak útočit. Gonky tady sice vyzobává nějaký helbaty a takhle. To se mi líbí, jak Juri neustále posílá ty helbaty, posílá nějaký dropy. Co to bylo? A Helbat, on si stěhuje ty Helbaty, protože mu točí na glotku a má asi... Já jsem koukal jenom na ty motoristky, víš, jak jako přátelsky podleděli a nic se... Oh, ale tuto máme nějaký fight. Tam jsou úplně jedrově ultravisky, ale... Išli tam postupně, dáma na tam točila postupně, bez ultraviskou a... A teď to není vůbec dobrý, nebo ale Gonky opět to velmi dobře splitol, tě muty. Proto se mi od něho páči, že fakt splituje, nikdy nemá v jednej bučky. A potom ty tory jsou blbé, ty. Aha. To je ono, to je pěkný. Teď by mohl tady se postarat o to CCčko konečně. To by mohla být docela těžká rána. Ta turecka je opravovaná. Ale když by všetky mu to začali popisovat, tak to je. A už je dole. A další tory, tanky, jednotky na cestě na posilu. Tady jsou ještě nějaký menší boje. CCčko se zvedá. Další tory dole. Už tam ty mu dvěla nezastalo, ale. To jo no, ztrácí jich poměrně dost. I na ty turecky, jako dostává se furt dál a dál tady. Přijde ještě teď Jury o další dva tanky. No další tor přichází. Ten tor teraz už kompisář musí stěhnout teraz. Ale co je důležitý, tady, tady Jury přijde o to CCčko. A to bude ta důležitá rána. Ale pozor, Jury má stále plnou ťažbu a dorobil další CCčko, takže stačí, keď ho prenesie. Jop. No, ale a tak... tam těž ještě stále taky supportné tanky. Ktoré tam teraz spravia trocha bordel tým Zerglingom. Tohle je pěkná hra, to je na to, že už jsme v 27. minutě. A multi medzi tým prechádzajú do naturálky. Ale tam vychádzajú ďalšie dva tory. No to je samá akcia. Jo, tohle je pěkná hra, moc pěkná hra. A takovýhle mech se mi docela líbí, ne? Že tam stojí prostě s vrmoustí a chrlej tam některé jednotky. Tady se prostě něco děje, to je dobrý. Jsem zvědavý, kdy Gonky přesune nějaký ty drony na tu goldku, aby s ní začal těžit. Rozhodně co se týče jednotek, no, tak teda jako... Fuh, on teda zasaturoval celou bázu, takže ono... A tady bude další fight, tady bude další fight. A já si myslím, že poslední fight. Vypadá to ty možná. Ty to tam drví a multalisky nemají vision na tu bejší, ale už další zajímavý vyšli a toto je prostě prevalcoval. A je to ještě tu je něco, ale GG. Takže Gonky, druhá hra. Dobře Gonky, až dobře. 2-0 Begil do a vypadá to tak, že Gonky má dobré zavetečko. Tak, teď už to bude mít Gonky těžší, nastupuje proti dalšímu Zergovi. Takže ZVZ-ko, ale už je to diamantový Zerg, takže předpokládám, že to bude krátká hra, velmi akční hra. Ale asi taky už jim neprospěje. Pozor, je to rank 8 Zerg Diamondy. Juni se hodně zlepšil, protože co si pamatuju, tak pokud se nemýlím, tak Juni je ten Zerg, který je porazil Mernerona. Myslím, že porazil ano. Mě. I když mě porazí každý Zerg, takže to je jednoduchý, že jo? No, ale v každém případě si ho pamatuju jako Goldiáka. A není to tak dávno, je to tak měsíc zpátky, měsíc a půl. A teď je v diamantu. Takže nejspíš přirozený talent. Takže vlevo, v zeleným Juni, z klanu Bašťounci. Na pravém rohu máme zabijáka Teranou, Gonky a Gonkyho v žlutej farbe. Ježiš, to je hra za Guildhall. Ty už zase papáš. Ano. No bože, jak můžeš komentovat a papat? Neboj. Zvládáš to, jo? Of course. Of course, jak jinak. Nevadí, nevadí. No. Takže co? První střet obou dvou nepřátel.
dojde k tomu tady uprostřed mapy, tam, kde je to krásné logo Intel Extreme Masters. A teď se tady ty dva overlordi krásně potkají. Minou se, takže do sebe nenarazí, což by je hrozně bolelo. A to je tak já vám teraz vysvětlím, ľudia, prečo ti overlordi nejdu rovno do mainu, aj keď je to taká krátka vzdialenosť. Pretože začala sa hrať taktika, ktorú môže odohrať aj bronz, že ideme ten pool, dáme, hneď ak sa nám dostáva pool, dáme spraviť Spore Cravelerku v maine, a ako náhle dojde overlord sa nám pozrieť na extraktory, tak Spore Cravelerku hodíme pod overlorda a ten overlord, aj keď okamžite zareagujete, nestihne utiecť, pretože tá sporka ho zabije na 4 hity. A 6-8 zerlingov, ktoré idú k súperovi, ho doslova zabijú, pretože ten zerg je v supply bloku a určite tie zerglingy nemá, keďže idete do tempu. Tak preto sa tie overlordy začali posielať do tých naturáliek, lebo nikto to už nechce riskovať. Jak hezké. No, mne sa to teraz stalo na ladri, že ja som to išiel, ale išiel to aj proti nej na mňa a obidva sme si naraz vzájomne zabili overlordov. A bolo to úplne identické, takže bolo to dosť funny. No, koukneme openingy, Gonky jede do makra a má tam o kousek pozdější ten extraktor, o kousek pozdější lair, zatím nezadává speedu, zatímco Juni už zadává speedu, takže u něj to bude celkem jednoduchý nějaký rychlejší speed a hlavně tam zatím nemá tu hačerku, to znamená, že tady teď bude Gonky v defenzivní pozici a jeho úkol bude jednoznačně ubránit to. Když to ubrání, pravděpodobně vyhraje, když to neubrání, bude to rychlej konec. Tyhle ty zerlingové by tady neměly moc být, protože 6 proti 2 to není dobrý. No ale Gonky teraz vieš, že niečo divné sa deje. Jo, Gonky podáva. Nevidel ani expu s tým overlordom a sťahuje sa s ním, takže on si myslí, že to je nejaký holín. Jo, Gonky přidává Binding Nest o kousek dřív. Nicméně tyhle lingové, jeden link dole, první krev. A ta hačka je docela hodně pod útokem, no. Uvidíme, jestli tady bude nějaký surround, nebo jak to bude vypadat. Zatím tady tak tam jsou společně. Už teraz to zvládá. Jo, teď už by měl být v pohodě a vzhledem k tomu, že... A speed! Už je tam speed, pro Juniho. A teraz by se mal Gonky okamžitě stěhnout. Tohle bude nepříjemný, no. A hlavně on nemá svůj vlastní speed, což je největší problém. Na druhou stranu má ty banelingy. Takže když je dobře postaví v nějaký defenzivní pozici, mělo by to být dobrý. Jo, zatím to dává a posílá svoje lingy dopředu, což bych teď důležitě taky asi nedělal. Gonky už teraz robí těž speedu, na 30 sekund už samo robí. A teď by tady ale tyže Juni utočil stále, tak Gonky nemohol vyrábať drony, takže to, že mal tu hačerku prvý vlastne je úplne jedno. Pretože už má Juni. Teď už se to tak nějak by se to mělo projevit. Oh, ten bending! Tak a ten bending. Oh my god! Tak tohle bolelo, tohle bolelo. To bylo fail, to bylo strany. No, no teď si to trošku vyrovnali. Velmi divná hra, no ale Gonky tu ztratil overlorda, tak takéto věci by se nemali stávat. Ale aspoň si overlord, že tam ta expa už je. Yeah, no. Gonky miesto toho, aby dronoval, pokračuje v lingoch, takže možno, že chce ísť... Nie, že možno, určite chce utočiť, ale možno, že to chce dávať do Olinu. Uvidíme, no. V každém případě Juni to rozdronoval, a to takže ve velkým, jede 6 naraz. Takže uvidíme. Vypadá to, že Gonky už se taky rozhodl dronovat, takže po úvodních banelinzích a různých přestřelkách, lingů, tyhle kdo nám to tady vždycky tak zasekne, vždycky jednou za čas tady je trošku lag. Že jo? To se mi to nezdá. Jeden skautovací link nedošel dál. Takže zatím v tuhle chvíli oba hráči dronujou, když se koukneme, je to mírně pro Gonkyho 29 ku 26. Na to je Lingy a nič.
Je tady dokonce jedna spankrollerka. A ten Bailing? Ten Bailing se snaží, ale nemyslím si, že už by se to... stěhuje. Že by něco udělal, naopak ten Bailing prostě umře. To bylo pěkné od Juniho. Jo. Yeah. No, ale Juni má rychlé trigasy. A to riadne rychlé. Rychlý trigasy, double ale... heavy chamber. Ale Lion má už skoro velice, velice rychlej roachwarem a... Proč nedává roachwarem, proč dává lair? Tak na roachwarem potrebuješ lair na ten speed roachov. Na to budú muti, ale jeho chambre budú len na volov. Nejspíš no. Tam sa tak potom Queena. Zdá se, že jo. Gonky se tady tak snaží pořád gasy. Nějak teleportovat. Čtyři gasy. Je to tu. Spire. Spire. No. A ještě nemá ani odhodnanou materiálku na minerálov, takže to je velmi rychlý spire toto. A od Gonkyho uvidíme Roachoren a dva jeho chambera, takže uvidíme dvě rozdílné taktiky. Čo bude to zaujímavé? No hlavně nebude mít odpověď na ty muty, že jo, takže... Overseer od Juniho. A viděl Roachwarem, takže přesně vím. Teď by měl být celkem spokojený. A ten Changeling! Ten Changeling všetko vidí. Roachwarem spíde. No ale toto... Tady to bude docela nepříjemné. Toto je greedy. To je hodně greedy a hlavně neví furt zase do čeho jde, no. Tak minimálně ty sporky, no, aby tam udělal. Jako teoreticky, když si udělal nějaký sporky, ne, tak by měl být celkem safe. Proti těm no, no. Když jich nebude nějak moc. Ne, že on do toho vždycky nesuje všetky minerály, plus nějakých 6-8 dron. A prostě ten zer, který má muty, mu zabije všetky overlordy na mape, která když se pozrieme, tak jsou tam až 4. A má totální map control a může double expandovat na goldku, kludně. To asi jo, no. A navíc se tady blíží nějaký menší útok i zerglingů, který budou určitě do té třetí. O ty bailingy? O! O! Pěkně. Toto bylo krásný. Možná to tak ani nechtěl původně, ale bylo to hezký. A teď se tady kutálej další výměna 2 za 6, to bylo taky dobrý. To jsou krásné výměny. A teď v tuhle chvíli už by měl minimálně Gonky vědět o těch mutech, protože už začínají tady čistit ty overlordy. Tomu dává čas, že jde najprv po těch overlordoch. Sam si jede Hydralisk den a nedává ale žádný sporky. Sporky to chce, sporky. Sporky to chce, sporky. On má si roča jde do kantera takovou, pokud je málo mut, tak se to dá, že s ročami prostě jde cez muty na smrť a zničí mu všetku ťažku, ono se to většinou robieva. Dá. Ale ono se to robí, keď už tě muty vyjdu, už vtedy v židu, a nie, že už celkom neskôr je teraz. O ty bailingy! Tady přijde rozhodně o ty bailingy a teď je otázka, jak dlouho zdrží ty muty, no. Tak Gonky teraz musí dávat ty sporkravlerky mezi tím, jak utočí. Ne, on to dává celý pryč a je fakt, že odlákává ty muty docela pěkně, to je, což je dobrý. Tím si koupí trošku toho času. Hydralisk den už je na cestě, takže... Takže... Ale on stále vyrábal na roče a žádné stále žádné sporty, čiže on nějaký a žádné to hydry. No je toto. A přesně jak hovorím, prostě Juni si dává třetí, protože si to může dovolit. No a pre istotu si tam dal tie dve spaliny. Tie už úplne zaručia tú istotu. Ja teď čekám 5 hydralisků, dobře. 5 hydralisků by mohlo trošku tady s těma mutama zamíchat. No už sú tam aj 3 queeny, tam majú transfúzie, uvidíme jak to bude, či tie transfúzie bude používať. Hydraliskové 9 dalších ve výrobě, ještě nejsou tady. A akorát prišli a Juni sa sehuje. Tyja, kompozice Roach Hydra. Versus Muta, Link, Bane. V ZVZ-ku, Roach Hydry jsem teda dlouho neviděl. Málo koukám na televizi. Tak teraz v turnajoch se hrá viac Roach Hydra jako Muty. A teď tady zase chytne ty Banelingy, dobře, dobře, dobře. A Overlordy, teraz zase Gonky bude dávat dole Overlordy. No ty bláho. A Juni je docela dost propadlý i v supply, když se na to koukneš oproti no. Gonkymu, který... Ale Gonky by teraz nemalo točit, protože on ho ještě nemůže zabít. No měl by minimálně být... možná tu třetí by mohl.
Gonky dokonca i Queeny puluje na transfuzi, tak to je potom troška jiná situace, ale... No i tak, to nemyslím, že je úplně dobře s těma Queenkama, to spíš byl nějaký mix click, ne? Ne, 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 to se tak hrává, vážně. Jo? Ale to se tak hrává, když se jde do totálního all-inu, a on si tu ty jednotky nehrává zadu a dodronovává, takže on nejde do all-inu, tak to je ten kamen, proč to robí. Zajímavý. Ale Juni stále nemůže vyrábat drony a... A teď už... A teraz ty transfuzie by mali prísť? Stále nič? No, proti těm Banelingům, těm transfuze, to není úplně ideální. Na ty Banelingové udělali opravdu pěknou práci. O, ale ty Queeny už... Ne, transfuze rozkuli a nejsou... Nejsou... Toto dá teď, teď přicházejí další hdry. Další hdry jsou na cestě. A... Teď by mohl zautočit na tu třetí, teoreticky. Přesně tak, naturálku mu nezničí, ale třetí by mohl vrazit a to by v podstatě bylo game over. Keby mu ju zničil, protože na další linky přicházejí na hydry, to je pěkné, že pokusuje hydry. Aby mu potom nemal jak zabít tie muty. Ale asi to bude fokusovat na silu. No určitě, to je nějak... No nevím, či to stihne, nebo přicházejí z Erdlingy. Gonky posílá cestou mapu další jednotky. To by nemělo vyloženě, no. Už to trošku stahuje. Ale Juni má teraz nič, prostě ani naturálku nemá dobře zadronovanú, lebo musel dávať spiny a Gonky má tretiu, ktorú rozťažila naplno, má dosť hidierovčov, má kopu surovín. Takže Gonky je teraz jednoznačne ahead a ešte dokonca má upgrade 1-1. Má hlavně 16 dronů navíc, no, což je hodně dobrá ekonomická výhoda. Teď si dává ty gasy na ty třetí a to si myslím, že bude docela rozhodující, protože jakmile dostane ten gas, tak bude moct vypotit těch hider mnohem víc a pak už ty muty nebudou mít žádný efekt. A od Juniho zatím není žádný switch, zatímco Gonky už jede dál do Infestation Pitu a jestli přihodí ještě k tomu Infestory, tak to už pak bude zlý. A Gonky od Gonkyho. Jenom to na ty Banelingy, ty jsou hodně nebezpečný pro ty hydry. Proti hydrám. Au. Gonky to tady zkouší splitovat, ale tohle to ne. Ne, pozor. No, tak přišel všetky hydry, musí se stáhnout klubníka. Tohle je zase pěkně zahratý od Juniho, jak prostě si hlídá těma Banelingama counteruje ty hydry, to je pěkný. To ano. Ale treba povedat vlastně, že Juni s tými mutami mohol útočiť po base a ničiť mu drony a ošetriak to obchádzať, pretože tam není žiadna statická defenzia, čiže on by musel chodiť furt hore-dole. Jo, a zatím si ešte nevšiml ani tí čtvrtý, tí goldky, což je taky docela zásadní. A furt to mastí, Juni furt mastí tí mutalisky, no, přestože ty už sú kantrovaný těma hydrama, no. Ale pozor, Juni dodronoval. No, dodronoval, je to 49 ku 69, to jenom přesunulo z mainu. Aha. Což mimochodem znamená, že i Gonky má hodně málo v mainu a za chvíli až přetransferuje. Tady si musí Gonky hrozně dát pozor na ty Banelingy. Ty Banelingy, to je to, co ho furt zabíjí, ty Banelingy. A tých mood je veľa. Takže Gonky teraz jednoznačně potřebuje infestory k tým hydrám. A počkat si na větší masu a potom zautočit. A keď dá fungále na tie Banelingy, tak oni sa k tým hydram ani nedostanú. A multi to isté. Pořád Juni neví o tom u tý čtvrtý. Což je zajímavý. A Gonky furt agresivně posílá i ty rouče, i když prostě často umírají. Občas tam odchytne pěkně ty Banelingy. No ale teraz nemá Banelingy a nemá mu jak zabít hydry. No, teď ty hydry prorazí přes ty a myslím si, že oni mu budou docházet peníze, no. Zatímco Gonky floutuje přes tisícovku. A Juni už má málo mut, už mu docházejí. Gonky by nemalo to, že tam hodně k ním spadnáte spiny. To rozhodně ne. Další muty spadly. Rozhodně by se měl držet to a zabírat tu třetí, ta je pro něj hodně výhodná, když by ji zničil. Jakože už jí má načnutou. A on jde přímo po dronách ještě k tomu a teď už jde po tý čtvrtý. A když tady... No ale jdu Banelingy. Oh, to byly krásné ty od Juniho. No, pojď ještě na sílu. 3 HPčka na tý a čerce. A to mohl poslat ty dva rouče.
Co dva douče? Nějaký dva zrglingy nebo něco, ať už to vám ukoušou. 6 HPček. No. A gonky na gonky. Teď už... Teď už by si měl Juni snad i všimnout toho creepu tady a měl by si uvědomit, že tam je ta goldka. Hele, teď tam odchytne ty drony. Najprv hydří. Nejdřív hydry, ale teď tam ty drony. Gonky nemá dostatek hydří, ale jednoducho. Nemá. Tady na stahačka asi padne. A s ní padnou i nějaký drony. No. No, ne, Juni se bojí, nechce ztrácet jednotky. Ale má tam připravený zase ty banelingy, no. Ale tentokrát povela viac banelingov. No, sice Gonky toho má viacej, ale... Ale Gonky tam má toho veľa. A teď přišlo, teď tam přišli konečně ty lingové na tu hačerku. Ještě tak. A toto je game over. No, 4 base versus 1 base, takže... Tady sice ještě nějaký peníze, ale to už dál nepůjde. Je, Gonky to drtí. Gonky to drtí. Oh, DVD. Já myslím, že brzo nastoupí proti Gonky mu nějaký protos. Já mám taky pocit. GG. 3-0. 3-0 pro Gonky, no. Dobře on, dobře hraje Gonky, no, co na to říct? ZVP konečně, Master, Rainmaker. On hrál Master? Rainmaker. No jasné. Fakt jo? Ty vláho. Tak to bude pořád. Čím Gonky se až boja. Strašně moc. Jsem nečekal, že to půjde až do X-Masteru. No. Tak uvidíme. No na této mapě uvidíme, na jaké pozici se spavnu. Podle toho se můžu hrát taktiky aj buildy. Ale není to cross s celou mapu, takže... Dobrá, takže vpravo nahoře zástupce klanů Bašťonků Rainmaker. A v hlavnom rohu máme žltého Gonkyho, ktorý pre Guildhall tým vyhral o 4 body a ide pre štvrtý. No a máme to první ZVPčko, prvního protose. A rovno mastera, alebo aspoň bývalého mastera určite. A toto bude vol do vchodu, čiže s Forgeou od Rainmakera. A na tejto malej mape je dosť možné, že uvidíme hociaký, môžeme uvidieť hociaký typ Olinu alebo Rushu. Teda keďže sú na týchto pozíciách, krátkych. No a Gonky už by teď možná mohl vedieť odkať, pretože tá proba šla... Tam bolo tak vlastne ventlový, ja som zapomnel, že to vždycky dávají crosspawn. Vesne. Tak nic. Nicméně tady to vypadá jednoduše, protože ta proba je tady i docela rychle, tak bych se i trošku bál nějakýho kanonraše. No jinak to je dost možné. Minimálně tady na naturálce. Ale Gonky pojde 15,5. Ale on tu probu krásně surambol a dokonce mi poslal cez minerál, ale prostě nestačilo to, nebylo to zase času. Takže dáva Forge a posiela tam druhú probu. A Gonky to vidí s tým obzorom, takže... Ej, kanonášik vyšitej. Mal by si mysleť, že to je nejaký ten kanonášik. A minimálne budem mít tady to, budem mít púl, takže teoreticky... No on dáva extraktor, takže Gonky ide all-in. Toto je nejaký typ all-inu alebo rushu. Zatiaľ neviem, čo to je zač, ale... Rozhodne to nie je žiadny štandard. To asi jo, no to bude nějaký speedling all-in nebo něco takovýho, což na druhou stranu uvidíme co, tady zatím pilon. A asi to nebude nakonec kanon rush a pojď do Nexusu. Gonky tady dává hačerku na takový zvláštní místo. To kvůli tomu pilonu. Jo, a pořád se mu to nedaří, jo, tam bloknou, protože Rainmaker ho blokuje, dává tam další pilon.
velmi annoying. Neradí Gonky dal Overlordy, Zerglingy a ťažekast, tak... Jo, no na druhou stranu, pokud bude mít rychlou speedu a udělá tam dostatek těch lingů. To si nemyslím, že půjde. Zvlášť, když to dá na taký malý Wolof a má tam Ganon. Čiže budete mať Wolof v podstatě z nějakých těch tučných budov. Forge Gateway a ještě jedna Gateway asi. Alebo Cybercore. No, v prvním případě Gonky teď bude hodně pozadu. No. Ale ten dokonca, toto je taký ale divný placement, ako dobre, ten Wolof je oveľa menší. Ale na druhú stranu, ten Overcharge tam ani nedostali, ako mohli ne, takže... To ne, no, ale tak tady sa to inak ani nedá pořádne, tam neudeláš proste tu zeď, aby ti dosahla Overcharge. Tak ako iba ako, vieš, taký ten polovičný Wolof, čo sa dáva. Z jednej strany k Nexusu, akože k tomu vchodu, a z druhej strany toto dole. To nevím, jestli ti pomůže, protože ty potřebuješ ještě blokovat rampu nahoru, že jo? No, myslím si, je pravda, že on šel Forge Expand, ale ty, čo chodia z gate, tak většinou to dávají do vchodu na zidlo před, jo? Takže ono většinou tam ten vol je. No, no takhle, když jdeš z Forge Expand, tak jo, ale jinak... No, v každém případě tady máme probu, která se snaží něco udělat. Veľa, veľa, veľa zerglingov. Ale ty nič nespravia. Neudělaj, no. Přes ten kanon se rozhodně nedostanou a... toto je ale Baneling Blast. Masují se další zerglingy a... teoreticky nebude, nemá sentry, takže... stačí, keď mu odbuchne zílota a může jíst. To by mohlo být zajímavý, no. Len aby nestrácal toto zbytočné zerglingy, to je úplně zbytočné. No, on se možná přes toho zelota dostane. No, on tam stíne hned probu a nejakú budovu, alebo dokonca až tam aj stál, tak kebyže chce tam volať. Toto je zbytočné. To je zbytočné, no, to je hodně zbytočné. Tam si mal stiahnuť Zerglingy, spraviť tie Banelingy a mi mu to prebuchol. S 5 Banelingami a mal so 6 obidva kanony naraz aj spilo. A teď stratil hrozně moc těch lingů a to je docela škoda. Je 20 lingů dole, prostě jen tak. Prakticky se žádnýma škoda. On nemusel vyrábať Zerglingy a tak a teraz vlastne ešte si spravil to, že bude tam ten druhý kanon, ktorý tam musel byť. Takže teraz mu ten Olin asi nevíde. Jo, a stojí tam dokonce dvě jednotky v tom volu, takže... Mothershipa vonku. A ta Mothershipa určitě půjde dopředu, aby viděla, co se tam na ní chystá. Jako on dal teraz na vyrábať drony, tak on to asi nechce komitovať. Nechce, nechce. Jako nejba, nevím, nevím, čo s tím chce spravit, teraz tomu nerozumím úplně. A Rainmaker je teraz jednoznačne ahead, 35 prop proti 24 dronám a to nehovoríme o techu. Kde už bude mať jednotku na damage a už bude mať aj robo. Než to gonky na obyčajných zerglingu a banelingu. Jup, je to tak? Ale teraz už radšej nič nehovorím, lebo gonky už teraz v takých situácií vyhrávali, že... A on tady šikovně dává a chce zaútočit ze zhora, takže si zajistí, že tomto Mothershipa to neuvidí. No, banelingů, stále tam těch jednotků veľa není. Těch banelingů bude docela dost, 11 banelingů v produkci. Vyrába se nám obs, ale jsou tam dva centry. Pokud stihne dať force field, tak to nič nespraví. Jakože by měl stihnout. Tak jako keď tam dá banelingy, výjdu s tmy, vieš, tak to má teoreticky 2 sekundy na to, aby to stihlo. A ten Observer jde někam bokem, takže to taky neuvidí. A zrovna teď to Mothershipa... Stačí, keď sa chvilku nebude tam pozerať. Neviděla ty lingy probíhající, což je to... No, ale tie to už áno. Teď je uvidí. Keď tam mal teda pohľad, alebo keď by to videl na minimape. Jo, jo, měl by. Podle a Bailingy už idú... A ne, ty má... A tie Zerglingy, to sa zbytočne pretradil. No, ale... Prospíly sú dole. Ale padla Gateway za Cybercorem a... Jo, ale až teď zmizí ty force fieldy, tak by to mohlo jít. Co? Ale teď? Ještě tam je viac těch. Jo, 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 jo. Ale do mainu! Tak, to už je. A další z nich prechádzajú do naturálky. Oh, a tu to padne veľa pro. 3, 4, 5. To ťa není také zlé. No. No, Stalker nepadol, Sentra.
teď je otázka, co se tady chystá dál, no. Jako, no nič. Vola se docela rychle dodělala, takže zase jsme tam, kde jsme byli. Nič, 5 prop, to je málo. Toho nevrátí do hry. Ne. Cigolky mezi tím zase dal pár dron, robí roadshoren, další tak asi. Tohle asi nepůjde. Hlavně Rainmaker už má saturovaný oběd, no nemá tam. To jedno do satury je rychle. No, tak to, ale je vidět, že je to master, že prostě hrá to celkom s prehľadom na to, jaká weird game to je, jako. A Kolosus na cestě. Má prostě tech, suroviny míňa, jak by mal. Až na to, že Zilot zabíja svoj vlastný pilón, kvůli Kolosusovi samozřejmě, si myslím, že je to všetko v poriadku. Kolos na cestě, teď nevím, no, ještě bych možná zkusil nějaký Nidus, nebo něco. To by no, teraz už to už je neskoro, teraz to... Teraz je ta chvíľa, kedy už Rainmaker začíná warpovat ze všetkých jejto jednotky, on už nemusí vyrábať proby. Blonky dala ďalšiu base, ale... To už Rainmaker to... aj všetko vidí, takže... To supply mluví za sebe, 96 u 68. Přesně tak, proto zná taky větší supply, jak od Zerga, tak to už. To byl prostě weirdest all in ever. No. Na začátku, kdyby mu nepadly ty zeknigy, tak by to bylo v pořádku. No, co se dá dělat? Sa. Teď už to bude jeden rychlý push. A Gunky bude sprotosován. No toto... Gunky ještě stále má jako nějakou šancu, ale to by musel obísť tu armádu a donutit ho, aby se nějakým způsobem vrátil. To je možná to... zabije toho jednoho kolosa, co? Ne. Tak to teda nedonutí se vrátit. No sice. No, možná jo, možná ten kolos. Ale ne. To je iba na sekundu. Jako už se celkom dobře doroučovalo, ale... Dva kolosy s forcefieldami. Jo, to nevěstí nic dobrýho. Ta třetí není furt zasaturovaná. Gonky prostě musí dělat jednotky a ten overseer, teda ten server to tady všechno krásně vidí. A jedna, druhý nivě se 0-0. Pěkně docela Gonky dosplitoval tu armádu. Ale těch forcefieldů tam je velmi veľa. Takže to už... Gonky potřeboval letě 1-1 a prý dorobit, no, to by potřeboval ještě 30 sekund prostě. Ty a takovýhle forcefieldy bych chtěl umět. Tak ten proto z toho hrát celkom spravedl, no musí dávat další base. Další gritty mám méně už dává gritty správně, dává charge žlutý ještě mezi tím, jak robí ten tu už. Robí všetko, no. Gonky si sice ještě to naturálky dala nějakou last death s minion spinal, ale... Ale to asi nebude moc účinný. To určitě ne, ty kolosy outrangeují spiny. Takže on, kebyže chce, tak nemusí ztratit ani jednu jednotku. Oh, velmi pěkné počítky, toto jsou už fakt brutální. Ako má na to celkom dost času, ale aj tak. Time warp. A znova, velmi pěkné počítky. Krásné počítky, velké protesty. Ak by teraz náhodou Dragnor prehral, tak by išiel hrať Dera. Takže by to bol tretí zerg od nás, čo by už bolo dosť vtipné. Asi by si pomysleli, že to máme len zergov. Tak co? Máme ich dosť, ne? Na tak to na určite. Scéně. To určite. No, v každém případě, co si myslím, jo, jak to dopadne. Vzhledem k tomu, že víme o Rainmakerovi, že je to bývalý master z nějaký doby Volka, a že teď už moc 1v1 nehraje, ale hraje spíš 2v2, 3v3 a tak dále, ale furt hraje prostě OK. Takže já si myslím, že Dragnor to bude chtít zabalit do nějakých rychlý smrti, třeba desítkový půl. A ne, tak on určitě hrává s teammatem 1v1, to určitě. To jo, to rozhodně. No nic, představíme je teda ještě jednou, takže na mapě Merry-Go-Round v levém horním rohu zástupce kolem baštěnků a je to červený Protoss s krásným hamburgerem
levitujícím hamburgerem u svého Nexusu. Good luck, have fun. A v pravom hornom rohu máme modrého Dragnora, moja nádodnejšia farba. Zerský hráč, moja nádodnejšia rasa. A Guildhall tým, môj nádodnejší tým. A toto triple combo musí zvýtaziť. A od Rainmakera s najväčšou pravdepodobnosťou uvidíme Gateway opening. Yep. Takže je to nejaký ten change. Určite. Je dôležité, aby to hráči tady mixovali. Tady se sice dá pořád rád pěkně forček spál. Není to úplně v oblibě hráčů všech. A zase nějaký minilák. tentokrát bez bloku. A Dragnor ho naskautuje na poslednú pozíciu. No. Čo je teraz dosť blbé, pretože Dragnor si môže myslieť, že ide Forge Expert. Práve preto tam má aj toho Vegleda samozrejme, ináč by ho poslal na scout. A tým pádom timing aj všetko vychádza inač, takže ja si myslím, že toto veľmi vyhovuje tomu Protossovi Rainmakerovi. Tak uvidíme taky, co s tím bude dělat, že jo? Jasné, ale vieš, ide Cybercore, vlastne keď ješ Forge Expand, tak ješ Forge Expo, Gateway Cybercore, takto ješ Gateway Cybercore, a čiže to máš o dosť rýchlejšie, takže keď by išiel nejakú rýchlu Stargateu, do nejakej rýchlej Oracle, tak to sa Dragnor nebude absolútne čakať. Je to možný, no a takhle sa to i väčšinou teď hraje, no. Uvidíš teď, jestli teď nepřidá Mothership Core a místo toho přidá Stargateu, tak je to jasný. Ano, je to Mama Core. Ale ještě furt může přijít i o kousek pozdější na Stargate, no. Mhm. I když teda je to trošku už divný, protože to by přidávalo víc gasu, no a hlavně by teď musel dlouho čekat na ten gas, takže já si myslím, že teď normálně pojede vol, nějaký gatey a forčku. Ale škoda, že to ten proto nevyužil, mohlo to naozaj využiť. Ale asi ide to, čo má naučené. Ježiši, tu čo tu nejaké, takéto nejako hlasno spívali. Jo, dve gateway další. Tretia výhľačka. Gasless! Stále gasless! Fúha! Oh, Forgate! Jo, a tady, to je Forgate. Tady se teď ukáže ta nevýhoda toho scoutu. To je Forgate a Rainmaker už to tady chronoboostuje jako život. Ale keď si dáme Dragnorovu Vision, tak toho vidí celkom dosť. Jo. Moc ne, mi přijde. Jako vidí toho dost na mapě, ale v každém případě to tak jako, neví tak toho čeká. Tak jsem to myslel. Že uvidí armádu, keď půjde von určitě. Okovelordu žijde do mainy post pomaličky. A tento Zergling by mohol ísť tam na tú rampu pozrieť sa. Ale fúúúú, pilón je už pripravený. A on jde zrovna z tých strany, kde Dragnor absolútne to neuvidí. A Dragnor ešte len ani nerobí split stále, ešte 50 gasu mu chýba, si začal vyrábať pár linkov, ale... Jajajajajajaj. To bolo dosť nahlas. Idem naraz. Tak, a je to tady. A Zio, ty mama koru utočuje. Á, ty kvíny veľmi pekne utočujú, máš. Jedna kvínka dole, a druhá kvínka bude brzo dole. Ty to loďky to ešte jak tak daj. No. No, a druhej warpin. Se centrami. Ako rozhodne to ešte Dragnor defne, ale bude mať veľmi veľké straty. Už len to, že musel vyrábať proste veľa zerglingov a nemohol brlovať. No, ja si myslím, že to ani nedefne, pretože to bude tak druhej... Áno, tak tých zerglingov tam... Druhej warpin ľudí. Škoda, že nepoložil tie drony k tomu, k tým zerglingom, to by dal potom. Tie, čo mu zo mňa prechádzali. A ty 4 zeloti si to furt tady kráje, teď jestli vyjde nahoru na dampu. No, máš pravdu, no.
On prostě bude pokračovat s tím Forgaten, máš i Tady zabít. prostě bude klinka dole a to je GG, to bude. Nebudou injekty, nejsou sporky. No tato Dragnor pôvodne mohol defnúť, keby spolu so všetkými tými linkami bojoval s tými, ja neviem, 20 dronmi, alebo koľko ich tam mal, tak by to defnul a vypadalo by to ináč. No, to je celkem jednoznačná hra tohle. Ani ne nějak složitá. A přitom ještě si tady furt dovyrábí není méně dronů. No, už máme speedlingy, dvě queeny tam. No tam teraz ten high ground bude držet zubami nechtami. Jo, a hlavně tady má těch zlotů víc než dost. Další se furt dovarpovávají, už se dělá pylon i blíž, aby nemuseli chodit takhle daleko. A i co se týče inkomu, tak sice Dragonrona tady má funkční tu. Možná až dodělá tu Roach Warren. A když stihne vypotit nějaký Roach, ale i tak už je tak běhá. Ale to len defne, to by si odvratil ten smrt, protože Rainmaker zase začal probovat a má trigger asi. Main dole. Main dole, teď bude dole spawning pool. Dragnor celkom pekne zmikil tu chvíľačku. Force field stále drží. Spinecrawlery. No a Dragnor začína vyrábať roče, ale už nemá gas, takže už ich viac nevyrobí. Ale zrejme vďaka tým ročom to defne. Tohle to je proste. Ako s tým by si ho nejak nesprávne. A já si myslím, že úplně v pohodě to usmíš. Transfuzia? Ne, tam ty kravlerky, transfuzia, vidíš, to prostě nedá. Ještě zdolají do další roče. Tak v tom případě Rainmaker dá recall a pápa lala. No, ano, ale to hovorí, že on tým pádem Dragnar to může defnout ještě, ale len si oddělali, prostě to jsme. Už tam je nějaký stalker, jo. Sentry tady budou force fieldovat rampu. Aby byla větší jistota. No a ještě zabíjá si Overlordy. A mezi tím doma se dělají Voidre. Což bude prostě ten hřebíček do rakve, ty Voidre. Škoda no. Ale Dragnar to nevzdává, bojuje jako pravý zverk do posledného zverklinga. Ďalšia transfúzia je available. Dobrý je, že pořád to vynucuje od Dragnora další a další jednotky. Přestože on si sám v pohodě doma makruje a dělá si Voidreje. A s tými zemlíkami mohli zvládať pilóny. On by možno aspoň troška zbrzdil toho, protože že by dostal suple bloho, alebo čo, nemohol by tam samozrejme warpovať jednotky. Jo, ale tak Rainmaker je tady i doma připravený úplně v klídečku, má tam sentry, má tam kanon. Bude v force fieldech. Jasné. Tam stalkři. Tak ten proto stavra momentálne s prehľadom, no hovorím, zasa floating má super, ako suroviny stále má na nule. A má, vždycky má ten tech nejaký, vie obmeniť taktiku, jak je vidno. Recall, Void Ray 2 sú pripravení. Teď to spojí ty armády a půjde prostě na kill. Tady už to nezabijou ani ty rouči. A Dragnor... Tak jasné, Voidre už nemá s čím zabiť. Sice dává zpátky ve basy, ale nemá odpověď na Voidre, nemá odpověď na celou tady tu velkou armádu a je 60 supply behind. A stále si tam ten protoz může dovalpovávat jednotky. A za to se ještě dává třetí mezi tím zase, kdyby náhodou se něco stalo, tam si sice serigningy, ale je vidno, že prostě ten... Ten Protoss, každý move, čo robí, proste dáva nejakú tú logiku, hej. Ja to proste jednoducho s prehľadom. Nie, čo chce a proste toho dosáhne. Hraje více menej v klidu, bez nejakýho stresu. Tam proste tomu Protossovi sa nedá čo vyčítať, jednoducho. Idú Force Fieldy hezky, co? Všetko to je pekne, krásne Force Fieldy znova. A aj tí Voidre hneď zapúčať, že... Takový nekoho toto bolo fakt, keď si tak uvedomíme, Force Fieldy dal úplne presne vedľa seba, že sa ani kusom nedotýkali a dali ich úplne naraz, tie Force Fieldy. Tie Force Fieldy mal fakt dobré. Jo, tohle to je proste klidná pohodová hra, tady proste má Rainmaker 100% na vrch.
když se koukneme na Unit Lost, tak de facto ztratil 16 zeltů, jednu sentry a jednu výpravu. Skoro nič. Teda 5. No, a pozrime sa, ak si tie posilí inteligentné efekty pripravil. Parádička, úplne. On sprela do hra. Jo. Ne, nežrám to, jak niektorí to si hej, že ideš priamo dopredu a tie porcity drbe pred teba, jak sa len dále nabíjí, mohli strieľať maximálne dva ročí naraz. On proste, fakt, je vidieť, že na to jednoducho rozmýšľal. Naplno. To je GG. GG. To aj mastery na mňa hrajú takto, že tí koksu, že majú 15 centier, tak teraz zaotočia pred doma. GG. A vieš, tam dávajú tie force fieldy, hoci ako len aby vyplnili celý ten priestor, ale aby boli rovče po dvoch. A vôbec tie force fieldy nehanžujú ako logicky, hej. Jo, ale a potom koľkokrát v tom prehrajú. To hej, no. Potom to dlho trvá. Jo, proto som ja to všechny naházal do party. Pravda, že čo sme mali asi dva klanóry sa nám tak dali na ESL-ku dať, že ozaj, že sme tam boli vždycky len dvaja streamery z obidvoch tímov a to proste išlo hneď. Jo. Ja musím proste dávať tie lidi do party, to je strašný. Dobrý, takže ešte jednou vlevo nahoře, v modrých trenkách, protoskej hráč s klanou Bašťonku, s tým krásnym hambáčem vedle letajícího Nexusu, teda vedle Nexusu. A je to Rainmaker. A v pravom dolnom rohu máme červeného Zerga, áno, opäť Zerga, Deru, ktorý hrá za Guildhall tým. Tak a teď uvidíme, co teda bude dál. Good luck and have fun. A jedeme do StarCraftu. Na ostro, no. Teraz už vieš, že hrá proti Top Diamondovi, vieš, že teraz to už bude troška iný tabáček. Tak hlavně no. Uvidíme, zase vidím tu probu celkem rychle vylízající. Zase tam, to bude Gate. Ale pilot je v maine, takže to určite bude Gate Expa. On sa podľa mňa bolí nejakého rášu alebo niečo. Ale tak furt to môže byť, že ten for Gate Tech nejaké je, nebo niečo takový další. No jasne, ale stále s tou probou môže chcieť aj pilom blokovať, tak možno aj preto ju posielať tak skoro. Jo. Zdržet toho Zerga co nejvíc to jde. A Dera, zatím to vypadá, že to bude prostě půl, nebo heč, půl, patnáctkovej. Ne, heč. Co to bude heč? Tak jo, tak bude heč. Heč frost, dobrá. Velmi pěkně, si toho drona schoval a on to neviděl s tou probou. No, a fake pilon. On iba klame, presne tak, on klame, akože robí cannon rush, ale pozor, Dera posiela len 3 drony. To je dobře, to je to správny počet. Lebo si myslí, že išiel znova gate opening. Deru nenachytal. Deru nenachytal, ale i tak nejakej mining time přeci jenom stratil, takže všechno sa počítá. Tak áno. No a tak za ten pilón, čo cancelol, to je možno to taká istá cena. Jo, a tenhle ten Overlord už brzo naskoutuje, že tady není žádný Nexus, není tam Ford, to znamená, že už v tuhle chvíli mu musí být jasný, že je to Gate Expa. Teď už tady vidí přímo tento Gateu, takže bez problému. A Dera ho tam dokonca donutil dať ďalší pilón, lebo to sa ukázať ako, že ide double hatch before pool, pretože on ten pool nevidel a tam dá znova pilón. A to nebude dělat, že? Dokonca ho dostával. To budou ztracený minerály pro Rainmaker v tuhle chvíli. Veď toto, že Dera to má zatiaľ dobre, veľmi dobre rozbehnuté. A nebo pokud to Dera nestihne zničit včas a Rainmaker udělá znova ten Forgate, tak to taky může být docela pěkný a blízký warpovací pilon. A to ne, to mu zničí, keďže dáva Nexus. Keby šel Forgate z mainu, dobre možno, ale... Tak já očekávám, že tyhle dva lingové, který se tady teď vylíhnou, budou rovnou po tom pilonu. Jo, už tady do něj koušou, takže to nebude warpovací pilon určitě. A možná by to mohlo trošku zpomalit a Rainmaker a udělat mu menší pylon blok. Co? Ne, tady už se staví další, ale tak trošku nějaký to spolu není bude.
co ty chronobusty, kam pak jdou do prop? A kde ty facility? Uvidíme další display of Protoss Power, a sice Immortal Olin. Možno, no je to jasné, že by to bylo Immortal Olin. Je to jasný. Ano? Mhm, hodně rychlej robo, má jenom jeden gaz, za chvilku dodá další. Tohle to bude do Immortalu. No i když možná... Tak to já se přiznám, že já zase nevím tyto timingy tak až odhadnout, že když se jde Immortal Olin, já to vždycky vidím podle toho, kolko má ten hráč centier. A či má robo, vtedy si prostě povím, či jde Immortal Sentry, ne? Tak jako nemusí to vyloženě být přímo do Olinu, ale minimálně to bude prostě silný push s Immortalama. Protože tenhle to robo je hodně rychlý. A nebo ještě tam může být, že... No, už je tam Immortal. Warp Prisma. Warp Prisma tam může být jaký, no, ale je tam Immortal. A tohle to bude podle mýho jenom Immortal Zelot, protože nepřidává žádný další gas, takže veškerý gas bude... Veškerý gas bude vyloženě čistě jenom do těch Immortalů. Tady za chvíli přibudou další gateway a někde na mapě se objeví warpovací pilon a on se prostě bude pokoušet dovarpovávat, i když, no, ty jo. To poznám. Tuto dá ještě další tři proby na gaz asi, ale tuto taktiku poznám, to je ten Immortal Sentry Oli. No, ne, to je vyloženě... Immortal Sentry, sorry, Immortal Zelot Oli, tak? Přesně tak, Immortal Zelot, no. Ale to se chodí, že fakt, že naturálka se zasaturuje, iba trocha na minerále a méně iba jeden gas a on tam má dva, takže... Jo, teď už to je takový trošku to a navíc v tuhle chvíli už by měl přidávat další gateway, jestli to chce opravdu jet. Tak teď nevím, no. Nevím úplně, jestli to bude. Hlavně je fakt, že teda Dera se snaží hrát velice safe, nepřidával rychle třetí, přidává si sporky. Má celkem pěkný vision, má tady Xelnagu, takže... Lair hotový a už tam čaká hneď drona na Hydralisden. Jak se dostával Lair, okamžitě tam je Hydralisden, budeš mať jednotku na Hydri dokonce. A toto bude Link, Hydra, Push. A ktorý v podstate countruje Immortal Sentry, alebo Immortal... No, to je v podstate even. Ale ak by išiel Immortal Sentry Olin, tak to countruje toto takto. Dokonca aj tí streamery to píšu, no. Tí druhí. A je to Warp Prisma s dvomi Immortalmi. A teraz neviem, či bude chcieť ísť cez pedok, alebo či to dá na cliff, tam dá Warpnu Sentry a... Uvidíme, no, čo bude chcet. On půjde jenom tam tu sentry, to bude dovarpovávací Warp Prisma, a on půjde prostě s pěti gatewayma, kde už se dělají vzadu, 3, 4, 5. Může přidat teoreticky ještě víc, ale má to celý zasaturovaný, jede. Tohle to by mělo celkem být. Teď je otázka, jak to samozřejmě zahraje, protože a kam. Dera to může zbadat, protože tu má overlordy. Měl by. A tu Warp Prismu by mohl spadať, keby s ňou nešiel úplne cez kraj. No, teď to je za chvíľku. Ale určite chcel ísť na ten cliff, teraz to už je jasné, že chcel ísť na ten cliff. Tady. Co? A ide cez tie overlordy, pozerám Dero Vision. A vidí to, priamo sa na to pozera s kamerou, takže... Vie, o čo sa jedná, Zerglingy hydry sa vracajú, stíha to? Stíha. A dokonca dává ziloty. Jo, a jestli teď zabijou ty hydry tu Warp Prismu, tak to bude velká ztráta. On nezabili. No to ale tam má drží pa... Ty brďo, to bylo těž šťastné. To má Rainmaker hodně velký štěstí, že to nezabilo. To určitě. Teraz jak kdyby, že jsem na tom Rainmakerovom místě, tak lidé by zase navrpoval z té Warp Prismy, to je Stalker, nechce zabíjat jeho velordy. A on toho nechce riskovat, navíc viděl ty Lingy, viděl ty hydry, takže udělal to nejrozumnější, co může. To pravda. Nepřišel naprosto o nic, když se koukneme na unit lost, tak 3 zerglingové a 1 zlot. No hej, pokračujeme v podstatě makro hry. Dera začal dronovat do svoji třetí a mezi tým jde pušnout jeho třetí, aby ju nepostal, bude se snažit ju ho držet čo najdále na dvoch. No Dera dává pauzu. No, čo myslíš, čo ste praví Dera s tým útokom, lebo já si myslím, že ho může aj zabiť. Ak mu nejako odchytí Mothershipu, ale nebude tam overcharge, tak... Mohl by, otázkou je samozřejmě, jak pak, kolik bude dovarpovávat to, kolik bude Rainmaker dovarpovávat, ale má teď docela dost supply navrch. Teď jenom bych byl rád, aby Dera nedělal ty svoje klasické chyby, protože furt je tam na cestě Colossus, Robotic Bay, a
Dera má ve zvyku nedodrenovávat tu třetí. Což je přesně ten případ. Ještě to nemá zasaturovaný, nemá tam gasy. A místo toho má tady přesaturováno na ostatních. Takže když to neoverkomitne, tak by to mohl klidně to klidně nějak dotáhnout do zdárného konce. Zatím by to chtělo jenom prostě trošku trpělivosti, no. No tak teraz jsem těch 10 dronů ještě neposlal, takže... Ajajaj, pouze. Co pak se stalo? Na Handy se robí speed na movement. Go, tak ale Ranger má upgrade go. A máme zpátky hru. Tak teď uvidíme. Já nám oddálím trošku kameru, ať to vidíme. Lingové už se teda blíží. Dera to viděl. Měl by to vidět tu třetí. Čeká na posily. A těch zelotů je tady docela dost. Stejně tak jako těch lingů. Tak... Zerlingu a A tady ten observer to všechno vidí. On to rozsplitoval úplně zvláštně. Tohle není dobrý pro Deru. On má zautočit, to vydal. Hlavně by neměl ztrácet ty lingy zdarma. A on to stahuje celý. A kdyby to ten... To zledva sem tam default, hej? Že kdyby to nejako default tento... On mi prostě přišel, dajme tomu Immortale od celé ziloty a... Najpodstatnější Zerga je, aby jsme nedovolili Protossovi deathball stavať. A právě tomu teraz dovolil. Hlavně teď začne stavba kolosů, což bude přesně to, co Dera nechce. A nebo na to bude muset jako... přidat nějaký svůj další counter. Buď Hydry, nebo... Vipera, musí to nebo Vipera, teda co kecám, Hydry, Vipery, nebo ty... koruptory. Jako, on stěhával celou tu armádu kvůli tej Warpisme, lebo on viděl na Xelag, hej, ale celou armádu nemal stěhovat, jako. A ta Warpisme padla. Jo, teď to pěkně padnou. On tam měl přichystaný ty 4-5 Hydr, takže pohodička. Pohoda, žádný stres. No a teď, ale furt tady máme poměrně dost velkých zeletů. Ty zeloti nemají ještě charge, jo mají charge, takže už můžou být docela zlý, tyhle si chainswingové zjistí situaci. Nebo ne? Ale já si myslím, že teda by mal utočit fakt, lebo stále dva imortále ziloty, sice už tam jsou kanony, že keď by utočil se s tým vol, nebylo by to až také dobré, ale... No tady nejsou ještě furt žádný sentry, to je na tomto krásný. A pěkně do něho napochodoval a toto úplně rozdrví. A má další Corradola. A tohle bude prostě konec. Immortalové jdou dolů. Teď to teda hrubě naplánoval tenhle útok. No. Ty zimo ty jdu na samotné hydry, ale to nestačí. Ty hydry mají dva upgrade na damage a GG. GG. To bylo pěkně tak 4-2 pre Guildhall.